Abych mi dal, když mi dal něco, co si nepřeju, bálku si nepřeju, aby mi to nemlátil, aby mi někdo nenáviděl. A taky si nepřeju. Nepřeju si taky, když aby umřel, to si vůbec nepřeju. A taky se přeju, byt, právě já vidím byty. Taky se přeju, třeba být televizi, nevím. A taky se nepřeju, aby nebyl tlustý, aby byl hubený. Nepřeju si, aby někdo neprovokoval a nepřeju si, aby někdo něco nabíjel. Tak jako se mi to líbilo, že like, odběr, tak mějte se tím, pa pa. Já mám to ještě dlouho, ale to by vatovalo dlouho, jo. Tak pa pa.